Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Měcháček. Tomáš Měcháček, herec, kterýho ale spousta lidí zná ještě z jiný profese. Herec, ale taky moderátor, že jo? Hmm. Vy prý máte moderovat Miss teďko. Hmm. To bych vám mohl poradit, jak na to. Pojďte do mě. Ne, já myslel tu svou slovenskou verzi, víte. Jo, no. To má u lidí ohromný ohlas potom. Jo. No, ale je to riskantní trošku. Oni to teďka dělají nějak jinak, teda my to děláme jinak. Ne, tak já to taky chtěl dělat jinak tenkrát, ale pak to vyšlo takhle, tak to tak. Měli jste reality show, jo? Ne, ne, já jsem měl takovej svůj samostatný výstup jenom, ale tu propadačku jako, ale je to v podstatě... Já jsem to zkoušel. Je to hitovka, no. Já jsem to zkoušel a není to originální a bolí to. Bolí to hodně, no. Ale u vás je zajímavý, že vy přesto, že jste herec, který hraje i v divadle a všechno možný dělat, tak ale jste spojený pro spoustu lidí. S reklamou, že jo? Na Airbank. No, to pípnem, ale... ne, ale koukal jsem, že jsou dokonce nějaký ankety, kde vy se výborně umisťujete s kolegou, že jo? My se tam střídáme, prej. No, no, oni to mají lidi rádi, což je svým způsobem úspěch. Já jsem za to rád. No. Je to nejdelší brigáda na světě a nejlepší. Nejlepší, ale... Asi nejlíp placená, když je to banka. Jo. No tak... Skoro. Reklama by nikdy neměla být úplná nouze, že jo? No, to by proč by to být. Člověk dělal? Druhá věc je, tak vy už to máte dobrý, vás už nepeskujou intelektuálové v Praze, že děláte reklamu, ne? No už nemůžou, protože ji dělají taky. Taky, no. Než to já zažil období, kdy se hroutili už dopředu. Jo, to byla pravda, no. No a říkali, to už teď neplatí. Říkali, jak můžeš, anebo tohle je strašný, jako že jste se v životě dopustil zločinu. Hmm. To už není. To už není. To bylo za vás. No za nás to bylo a hlavně v České televizi tam se hroutili ještě dvakrát, že když pracuju v České televizi, takže vůbec nesmím dělat reklamu. Ne. My jsme taky nesměli. My jsme taky nesměli. Mm. No tak to pan Měcháček už to má dobrý. Ale z hlediska toho divadla, tak vy jste hostovali v Davidském a tak dále, ale zatím se tak pohybujete, jak se vám zamane, ne? No. To jste vystihl moc pěkně. Já jsem se po Damu sebral a na 15 let jsem jel s divadlem do světa. No, já jsem se vrátil a říkal jsem si, co teď budu dělat, tak jsem přestal říkat ne. Jo. A začal jsem dělat všechno. No. Ale vy jezdíte někam do Norska dokonce? Nebo to je norsko-anglický divadlo. V Norsku jsem i bydlel, i v Anglii. A sjezdili jsme s tím svět, protože oni ty Norové a Angličani na to divadlo mají poměrně fondy. A my jsme, řeknu to skromně, byli fakt dobrý. Tak jinak by vás tam taky nechtěli, že jo? No. Mimo jiné, to Norsko je zajímavá země, musí být, ne? Je, no, je. Velká. A výrazně jiná asi než Česko. No, oni nikdy neměli třeba nevolnictví. Hmm? A ono se to na té národní nátuře tak nějak promítne. My zase měli často jenom nevolnictví. No, právě. A oni, když něco neměli, tak nasedli na lodě a jeli proto na jich. Jeli proto na jich. A i královi tykaj, oni tam to vykání moc nemají. Jsou bohatý, ta země. Jsou vyvatěný ropou, ale taky daněma. Mm-hmm. Jsou na sebe přísný. A dost vydělávají třeba na pokutách. Tam, když někdo udělá pokutu, tak dostává pokutu v procentech ročního příjmu. Podle příjmu. No, přísně. Hrubýho. Mm-hmm. Takže to bolí i bohatý. Mm-hmm. Všechny. A pak jdou hrát volejbal, nekompromisně. Jako do vězení. Jo, ale já jsem koukal, jak vypadá to vězení, tam bych si vzal týden v rezortu, klidně. Já jsem jezdil furt rychle. Ne, to znáte, ne? Oni mají vězení, to je jako lec, který rezort má co závidět teda. A ještě tam mají i volnost takovou, jsem koukal. A jsou za to placeni. Co jsou placeni? Vězni? No, za tu práci, co tam dělá. Jo, takhle, za to, co vykládá. Ne, ale já na to koukal, všechno prosklený na krásném místě. Bachaři takový úplně jako jemný, jako vypadal jako obsluha. No. No, ale říkal jsem si, tam není ostrach něco, já bych tam něco spáchal úplně klidně. No, teď já jsem páchal a oni furt ne, jo. Tak jsem jenom platil, no. No, ale na druhou stranu, vy jste nebyl ten, co se jaksi připravoval od začátku na to, že bude hercem. Vy jste k tomu dospěl přes nějaký jiný školy, že jo? Vy jste studoval něco jiného. Ne, já jsem na gymnázium jsem se dostal nejdřív sem do Prahy na Přípotoční, protože jsem 10 let plaval. Jo, plaval, vy jste plaval, to je zajímavý člověk. No,
A pak jsem plavat přestal. A vy jste plaval jako závodně teda? No. Dlouhý krauly. Dlouhý krauly, jo. A pak jsem přestal jednou na závodech, když mi došlo, že 10 let plavu ode zdi ke zdi. Počkejte, ale... A to bylo na Gimplu, kde už jsme měli jako divadelní kroužek a holky a večírky. Tak to je takový ten věk těch 14-15, kdy se to láme a mám se napít, jo? Ne, já to tak rozlejvám, ale dochází voda, no. Ale nevíte, co by mě zajímalo, to byste mě mohl potvrdit. Já jsem přesvědčený, že někdo má tělo na plavání a jede mu dobře ve vodě a někdo nemá tělo na plavání. Já nemám. No já taky nemám právě. Ne, tak podívejte, jako, pokud by to byla věc jenom síly a toho, tak přece nemůžu plavat pomalejš než nějaká žena, holka, dáma. A vedle mě plave nějaká dáma, je vidět, že se tak jako napůl nudí, prohlíží si krajinu a udělá 2 tempa, je ode mě 5 metrů. A já tam dřu jako kompletně organismus zapojený a nic. Já myslím, že to není úplně tělem. Ne. I když tomu bych rozuměl taky, jako, že můžete být míň aerodynamický než jiný myslím, těla. No. Ale spíš je to prostě jenom blbou technikou. To mi neříkejte. To vám říkám. A jako, a kde tam je ta chyba? Hele, jako, kde můžu typnout, jestli prsa plavete. No, co je potřeba, jako, no. Takže v momentě, kdy plavete takhle, tak dáváte nohy nahoru, abyste se těma nohama tolik nebrzdil. No a vy uděláte takhle a pak nohy zvednete, tak vás to brzdí. Ta paní má lepší techniku. Ne, ale já dělám... nebyl prsář, já jsem prostě mláchal rukama a plaval dopředu, no. Ne, ale já udělám to a pak dlouho, jako dojíždím. Úplně na špon, já jsem jak váška v té vodě, jo. Akorát pomalá. Teda pocitově. Pocitově. A ona vedle vypadá, že sundala kruh před chvílí a udělá ping, ping a je ode mě půl kiláku. Nemá ploutve. Nemá, ne. Já to takový mám, ty pacičky. Já to mám i v rodině. Ploutve. Já mám, ne, plovací děti a to mám členy rodiny, kteří vlezou do vody a udělá a jsou pryč. A já tam tak jako a, no, tak je to prostě váma, no. No ale tak jsem si říkal, vy byste mohl vidět, třeba je tam na to nějaký trik. No, ploutve. Ne, ale co můžu dělat blbě, když plavu prsa? Jako? Spoustu věcí. Jo. No. Třeba ty jste ukazoval, když plavete prsa, no. tak když si to vemete, tak takhle tu vodu moc nezaberete, že jo? Já vím. Ono je dobrý ty ruce dát takhle. No to já dávám. No. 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 A toho může být milion. No já dávám. Ale víte co, mám malý ruce, to je nevýhoda. To je jenom. Ploutvičky jako jenom. Jo, pojď já bych... Vy fakt máte malý ruce. No. Jste nevěděl? Ne. No. No a prosím vás, tak kromě toho, že jsem zmínil tu mis, tak co teďko máte za svoje plány? Vy máte takovej jako trošku rozptýlený pohyb, že jo, herecký. No, jak jsem říkal, já neříkám úplně ne, takže mám nějaký divadelní představení s komediografem, to hrajeme Skurvený havlisty, to se tak jmenuje. Ano, to vím, no. A tam exceluje Míra Hanuš v roli saunového mudrce. Ano, to je o takových těch nejchytřejších Češích, ne? No, to jsou 3 voliči SPD v sauně prostě. Co všechno vědí. A jedou. Obor za oborem, téma za téma. No, všemu rozuměj, přijdou se do sauny uvolnit a samozřejmě to skončí úplně naopak. Pak hraju s Tomášem Matonohovou. Hrajeme, jak se Husákovi zdálo, že je Věra Čáslavská. Má to zajímavý repertoár takový. Jo, to píše Balák, Luboš Balák, mistr slova a vlastně ten Husák je ze 60% z jeho dopisů zkompilovaný a 80% těch Skurvených havlistů je prý oposlouchaných. Oposlouchaných, to věřím. No, a pak hraju v Kouři se synkem vaším. Aha. Tam exceluje opravdu šikovný klub. Jo. No. A jsem to ještě neviděl. Mm-hmm. Ale ono se to taky moc nehraje, protože byly prázdniny. To je pravda, to... ale je to blbý, ne, že jste to neviděl. Je. No, mě to štve, když táta nepřijde. Ale, no tak můj táta přišel a odcházel uprostřed, to je ještě horší. Můj táta jednou... Můj táta jednou přišel, já zapomněl, jako mu tam dát lístek, tak se mnou asi měsíc nemluvil. No ne, ale táta, jako on byl velmi zdvořilý a k tomu takový pochopení měl, ale takže neodešel úplně bez pozdravu. Takže uprostřed, když jsem měl tam dialog s Holubovou, se zvednul a dělal ss. A já jsem se podíval, on dělal jenom...
ale je to zvláštní pocit. To bylo na hniličko? Ne, ne, to byl zelený pták. Aha. No, ale na hniličko ještě hrajete? Ne, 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 no, tak teď už jsme skoro mrtví, ale... Tam jako už se to nehodilo, tam už se to nehodilo jako vztahově. Jste to ekolo? To jsem viděl, když jsem přišel do Prahy na Damu, na Zábradlí jste to hráli. No, to bylo jedno z prvních divadel, co jsem viděl. To bylo perfektní. Jste měl štěstí. Ale jste ekolog trošku? Jsem. Jo. Nebo taky. Jako takhle, snažím se nebejt debil, no. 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 To já taky, no. Tak podívejte, co já tady... Ty vole. Jsou ty malý ruce. Zkuste to obouruč. No, já musím dělat daleko větší jako zacílení a tak dále. Já, že se najím, je obdivu hodně. Umíte jističkama? Umím, no. Jo. Ale nedělám to rád před lidma. On to vypadá blbě, když to napichujete. No je to trošku jako když plavu, no. Je to takový... Vypadá to jako... Nech jste u toho vidět. Ne, ono to vždycky vypadá, že to dělám poprvé. A všichni říkají, tak si vem radši příbor. Ale jako mám to nutkání, no tak máte nějakou slabinu, s kterou se snažíte utkat nějak? Přijít včas, ale teď, jak mám skútr, tak je to dobrý. Přijít včas, jo? Hmm. Tak to já ne. To já chodím, já jsem ten, co chodí všude napřed. Hmm. A takže čekáte díl? No, čekám na ty měcháčky. Sorry. A ty chodí pozdě. A vy jste, jako já to nechápu, že můžete přijít pozdě jako klidnej. Já jsem neklidný, když zjistím, že přijdu pozdě. Ale už je pozdě. Tam si ten neklid jako prožiju a pak už jako... už jdu pozdě. Já jsem všude tak napřed, že já třetinu života pročekal na tyhle ty klidný měcháčky, co si mě to vrátil syn. Jo? Já jsem teďka, jak jsme byli surfovat v tom Portugalsku, tak jemu už je 18, tak jsme tam bydleli a já už takový na ně jako... Já už čekat nebudu. A šel jsem. A říkal jsem, já jsem třeba pročekal týden čistého času, než si zaváže tkaničky. No, týden čekání, jako odmala, od narození. Tak už nebudu čekat. Já myslela prostě, v těch 18 jeho, že... Ne, retardovaný není úplně. Jako. Je mu 18, tak je skvělej, samozřejmě můj syn. Ale ano, a on mi to vrátil bohatě, takže jako už jsem trošku zdochvilněl a hodně tím skútrem, protože na skútru se dá opravdu dohnat lecjaká ztráta ranní. No ne, ale ta ztráta vzniká organizací, ne tím, tak když vím, že nemám... Neorganizací, no. A nebo tou slabostí, o které jsem mluvil, to ranní vstávání. No tak ráno se spí nejlíp, že jo? Jak komu? Pod tý 70 už je to těžký. Tak to nedokážu posoudit. To já spím jako... Ani... Já to můžu posoudit výborně, dadám ráno. Jako batole. Počkejte od 70. A nejradši. Počkejte za rok. A není to tím, jako, že člověk přestane, jako začne chodit dřív spát, protože už nechodí ven, když je starší. Co myslíte? To je zajímavá myšlenka. Vy si myslíte, že starší lidi nechodí ven? Nemyslím, proto se ptám. Aha, a takhle vy chodíte ven večer? Chodím. A neviděl jste nikoho staršího? Viděl, ale kolem 3., 4. ráno už jako to odpadá. No tak taky hovno vidíte asi ve 3. večer. Je šero. A mlha. No, ale to jako oni chodí některý, to je každýho věc, ale... A nebo chodíme do jiných podniků, to je pravda, no. Jo, to je do možný. Podniků, aha. No, to a který jsou otevřený takhle dlouho? Non-stopy. Aha. To je taková ta celosvětová síť. Můžeš vždycky ukrámu non-stop. To je taková celosvětová síť a tam jsou non-stop stejný lidi. To se jmenuje non-stop, ale je to všude. Jsou non-stop hosti, personál a jsou tam celý život non-stop. Ale spějí hlavně dopoledne. Doma, no. No, spějí hlavně dopoledne a polovina z nich si odpoledne schání práci. A když jí neseženou, tak jdou do non-stopu a jsou tam zase do rána. Ne, ale tak je pravda, že samozřejmě starší lidi večer tolik nelítají, ale to ranní spaní, někdo na to je, někdo není. To, jak se říká, skřiva na sova a tohle. No tak vy jste asi spíš sova, no. No jasně, někomu to plave, někomu ne, no. No tak to je ono. Kdybych plaval jako spím, byste čuměl, ha. Tomáš Měcháček. Děkuji.